Lehovec, příští zastávka, sídliště Hloubětín. Sídliště Hloubětín, příští zastávka, Hloubětín. Hloubětín, přestup na metro, příští zastávka, Kbelská. Kbelská, příští zastávka, Nademlejnská. Příští zastávka je na Znamení. Nademlejnská. Zastávka na Znamení. Příští zastávka u Elektry. Příští zastávka je na Znamení. U Elektry. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Podkovářská. Podkovářská. Příští zastávka Kabešova. Kabešova. Příští zastávka Nádraží Libeň. Nádraží Libeň. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Arena Libeň Jih. Arena Libeň Jih. Příští zastávka Ocelářská. Ocelářská. Příští zastávka Balabenka. Balabenka. Příští zastávka Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka Libeňský most. Příští zastávka je na Znamení. Libeňský most. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Maniny. Maniny. Příští zastávka Tuzarova. Tuzarova. Příští zastávka Holešovická tržnice. Holešovická tržnice. Přestup na Přívoz. Příští zastávka Vltavská. Vltavská. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Štrosmajerovo náměstí. Štrosmajerovo náměstí. Příští zastávka Kamenická. Kamenická. Příští zastávka Letenské náměstí. Letenské náměstí. Příští zastávka Příští zastávka Sparta. Sparta. Příští zastávka Hradčanská. Hradčanská. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Prašný most. Prašný most. Příští zastávka Pozor na Střešovice, muzeum městské hromadné dopravy. Muzeum městské hromadné dopravy. Příští zastávka Park Maxe van der Stoele. Park Maxe van der Stoele. Příští zastávka Malovanka. Malovanka. Příští zastávka Mariánka. Mariánka. Příští zastávka Drinopol. Drinopol. Příští zastávka u Kaštanu. U Kaštanu. Příští zastávka Břevnovský klášter. Břevnovský klášter. Příští zastávka Říčanova. Příští zastávka je na Znamení.
Říčanova. Zastávka na znamení. Příští zastávka Vypich. Vypich. Příští zastávka Obora Hvězda. Obora Hvězda. Příští zastávka Malý Břevnov. Malý Břevnov. Příští zastávka Bílá Hora. Bílá Hora. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.